Takže ahoj, vítejte na kanále Action Express 50. Začínáme v podstatě na požářišti v pači 1007, kde přibyl přístav Volbury. Tam odblokujete aeterický zával. Dostanete se aeterickou trhlinou nebo bránou do přístavu Volbury. Začíná neskutečná řežba. Je tam přehršel monster, hromady efektů, což má bohužel vliv na framerate. Někdy to kleslo z 13 nebo respektive na 13 až na 10 za vteřinu. Vyšel na to nějaký update, měl to 51 mega, doufám, že už je to zoptimalizovaný. Uvidíte spálenou krajinu, hromadu známých monster, je tam hodně obelisků, hodně sloučenin, je tam 6 minibossů, jeden boss, takže určitě se pobavíte, je to výborná farma na eterický krystaly, přibylo 16 deníčků, optimalizace předmětů, optimalizace skillů. Tady vidíte zrovna novou past, je to takový aeterický vír, který nejde zničit, pronásleduje vás, má omezenou životnost, ale poměrně obstojný damage. Co se týče toho přístavu, tak v podstatě ten byl napadený aeterickýma bytostma ještě předtím, než by pokynul ponurej úsvit, takže se v podstatě vracíte mírně do minulosti. Tady máte zrovna jednoho obeliska, jeden boss, za ním je brána, nezapomeňte si vzít pár dynamitů, hlavně univerzální klíč. Je to stejný dungeon jako stupně bolesti, takže jakmile touhletou bránou projdete, už se nedostanete zpátky. Mě tohleto stálo půl hodiny času, ten klíč v podstatě sehnat a vrátit se tam. Co se týče příběhu, tak možná malý spoiler, najdete tam jednu bytost, která v podstatě odkazuje na Malmut, s tím se z té přístav, s tím se mohli setkat už za branama Ďáblova průsmyku v denících, takže věřím tomu, že DLC bude v podstatě o tomhle přístavu, že se vydáte prostě přes řeku na druhou stranu a tam budou počátky v podstatě toho ponurýho úsvitu, tak jak ho známe ze hry. Tady zrovna vidíte druhou část, no třetí část ze hry, tady je Jeren, správce přístavu, trošičku zmutovaný. Dává hodně velký ether damage, lifesteal a podobné věci, pozor na to. Navíc v téhle části hry najdete taky asi 2 nebo 3 traprůvy a přibyly 4 achievementy, takže určitě si projděte achievementy, jeden z nich je hardcore. Takže co se týče tady toho, určitě si to všechno projděte, opravdu to stojí za to, vývojáři si s tím dali neskutečnou práci. A my se uvidíme brzo u dalšího videa. Tak zatím, čau.